Není vidět právě. Kde je? To jsem málem posral. Ale takový to máš na tu chybu, nevím, no. To by doma nechtěl, je to nálož míně, ale je rozmístěná v okolí, že jo? A je to cítit na noze? Trošku jako si to takhle jako podlepe, no. Byla bomba? A dobrý je se k tomu plazit, jako. No, nenalehnout na to. Máme i tu elektriku. To bys měl právě tu jednu mezi nohama, vole, zrovna. Tohle, kameru. Už to